Jak tak přemýšlíme o tom, kde strávíme letošní dovolenou, napadne nás. Co takhle zkusit Albánii? Albánie. Co vlastně o této zemi víme? Že je to nejchudší evropský stát, nachází se kdesi na jihu, snad na Balkáně a... No jo, my vlastně toho moc nevíme. O důvod víc, proč se tam vypravit. Později zjišťujeme, že naši kolegové a známí na tom nejsou se svými znalostmi o moc lépe. Někdo mi dokonce tvrdil, že nás tam určitě zastřelí kalašnikovem. Naštěstí je dnes zjišťování informací jednodušší než kdykoliv předtím. Po přečtení několika článků a zhlédnutí zajímavých videí máme jasno. Sem se určitě podívat chceme. Albánie je 3milionový stát sousedící s Černou Horou, Makedonií, Kosovem a Řeckem. Leží na pobřeží Jaderského a Jonského moře. Již řadu let je bezpečnou zemí a spousta turistů se sem vrací kvůli jedinečnosti dané dlouholetou izolací od ostatních zemí a v neposlední řadě ceny za ubytování a potraviny jsou více než příznivé. Podáváme přihlášku u pro nás doposud neznámé cestovní kanceláře. Pak už jen zbývá čekat, kdy přijde očekávaný den odjezdu a s ním začátek našeho dobrodružství. Tak jsme se dočkali a nic nám nebrání vyrazit poznávat nepoznané. Cestou si objednáváme jedno z posledních českých jídel. Zájezdový autobus bude vyjíždět z Prahy tou dobou sužované povodněmi. Náš automobil zanecháváme na pobřeží Vltavy a doufáme, že si pro něj po návratu nebudeme muset zajet do Hamburku. Nějak se nám to hned zpočátku komplikuje. Na místě startu jsme správně a včas, ale po dopravním prostředku, který by nás dovezl do vysněné exotiky, nikde ani památky. Nervózní účastníci mají různé chmurné myšlenky, ale ty jsou za pár hodin rozprášeny příjezdem žlutého autobusu. Nic se neděje. Tříhodinové zpoždění je jistě první a poslední komplikace tohoto zájezdu. Jo, ještě jsme skoro hodinu čekali v Brně na druhého řidiče. Ale to už bylo určitě naposledy. Další nepříjemnosti v plánu nejsou. Zdržení kvůli nefunkční krabičce pro průjezd mýtnými branami se snad mezi komplikace nepočítá.
ona taková cesta autobusem do Albánie není nic, co by se dalo stihnout za odpoledne. Celý den a noc trvalo, než jsme se ocitli v chorvatském Dubrovníku. Výsadek spojený s prohlídkou města bude vítaným zpestřením. Přímořské město se pyšní krásným historickým centrem obehnaným hradbami, ze kterých se můžete kochat jeho krásami. Dubrovník je super. Jak vidno, vydat se na jih touhle dobou byla dobrá volba. Zde po záplavách ani stopy a z našeho pohledu tu mají léto v plném provozu. O pár set kilometrů jižněji to už musí být dokonalost sama. Vyzkoušet chorvatské moře bylo skoro naší povinností. Jedu. Takže předvedu. Sardine galeb. Bilionum ulviu. A co k tomu? Rohlík chorvatsky. Hrvatsky. Hrvatsky rohlík. Po příjemné zastávce pokračujeme cestou necestou do Černé hory, kde nás čeká ubytování v sympatickém přímořském hotelu. Čerství, vyspalí, plní nových sil se blížíme k albánským hranicím. První zastávka v cílové zemi je ve městě Skadar. Zde nakupujeme léky. Ne snad, že by někomu bylo špatně, ale tak se jmenuje albánská měna. Zjišťujeme, že domluva zde bude tvrdým oříškem. Albánština je nepodobná žádné mně známé řeči, co slovo to originál. Také narážíme na zádrhl s gestikulací. Hlavou se tu při souhlasu vrtí vodorovně a při nesouhlasu kýve hlavou nahoru a dolů. A aby toho nebylo málo, české ne se tady řekne jo. Představte si, jak potom musí vypadat domluva například s prodavačem. Nad Skadarem je pevnost Rozafat, ze které je výhled na soutok hned tří řek. Přesouváme se dál do vnitrozemí do města Kruja, které je spojeno s největším hrdinou albánské historie Skanderbegem, který dokázal alespoň na krátkou dobu vzdorovat nadvládě jiných národů. Je zde také pozoruhodné jedinečné tržiště, kde koupíte skoro vše. Lepší místo pro nákup suvenýrů v celé Albánii nenajdete. Večer se konečně ubytováváme v hotelu, který se zde stane naším dočasným domovem. Nečekali jsme takhle moderně zařízené ubytování vonící novotou. Takových hotelů jsme cestou viděli podél pobřeží možná stovky. Pochybuji, že jsou plné hostů. S námi tu ještě bydlí polský zájezd, podniková rekreace. Poláci zřejmě na rozdíl od Čechů znají skrytý potenciál místních ubytovacích zařízení, kde se na 100% řídí heslem Náš zákazník, náš pán. K hotelu patří i tahle bezva pláž, jejíž osazenstvo momentálně tvoří pouze účastníci dvou zmíněných zájezdů. Naše první kroky vedou sem. Místní umělci zpříjemňují pobyt u vody. Po lehárku na sluníčku vyrážíme na průzkum okolní krajiny. Poznáváme zdejší postavičky, k
které tu budeme potkávat téměř každý den. Nejvýraznější z nich je sympatický naháněč z restaurace plné usměvavých oveček, čekajících, až na ně přijde řada na rožni. Pokračujeme na louky rozprostírající se nad hotelem, na kterých se pase domácí zvířectvo. Tady je to prostě nádherný, zase jiný svět úplně, přesně jak jsem si představoval. Trošku mě zklamalo, že se to tu už začíná zase civilizovat a za chvíli z toho bude za 5 let toto tu bude stejný jako Chorvatsku. Odpoledne jedeme na prohlídku okresního města Vlora, vzdáleného nějakých 12 kilometrů. Zde opět potkáváme malého hudebníka, který nám dopoledne vyhrával na pláži. Dle mého názoru je Albánie nejexotičtější evropskou zemí. Mou domněnku potvrzuje vzhled města. Těžko u nás hledat nějaké přirovnání pro to, co je zde k vidění. Vedle městských čtvrtí, kde bydlí běžní obyvatelé v domech, na kterých se viditelně podepsal zub času, se nachází městské části skládající se z přepichových moderních budov, ve kterých bydlí... No, kdo tam vlastně bydlí? Zdá se, že je obydlený tak maximálně každý pátý byt. Jestli lze věřit tomu, co nám bylo řečeno, tak ceny těchto bytů jsou srovnatelné s cenami podobných bytů u nás a při průměrném pětinovém platu oproti našemu je pro místní toto bydlení absolutně nedostupné. Prohlídka města končí u moře, které nám předvádí poetické výjevy s rybáři, co by hlavními aktéry této podvečerní show. Dnes vyjíždíme jižním směrem podél mořského pobřeží poznávat krásy této zajímavé země. Chce to jen trochu té řidičské zručnosti. Snad i proto najímáme místního šoféra s jeho bílým busem. Postupně zastavujeme na místech, která jsou něčím zajímavá. Například zde je k vidění kromě fotogenické krajiny také 45 kilometrů vzdálený řecký ostrov Korfu. Romantická vesnička Dermy si krátké zastavení také jistě zaslouží. Další zastávka je u opuštěné skupiny budov, kde si připadám jako ve filmu 7 statečných. Poblíž se k prozkoumání nabízí historická pevnost. Nedaleko odsud je bývalá ponorková základna albánského námořnictva Porto Palermo. To moc albánsky nezní, ale vážně se to tam tak jmenuje. Obědváme ve městečku Bors v restauraci, která láká hosty ke stolům rozesetým mezi soustavou umělých vodopádů, které je nutno překřičet, pokud si chcete popovídat. Čekací doba nás utvrzuje v domněnce, že zde nejsou na větší skupinky strávníků připraveni. Samozřejmě, bez koupele ve slané vodě by to dnes snad ani nebylo možné. Nacházíme se na pláži turistického letoviska Himare, jako na ostatních plážích je to tady klidné, téměř opuštěné. To zkrátka nemá chybu. Pak je na pořadu dne krátká zastávka u přírodních pískovcových pyramid. Plní dojmů se vracíme zpět na hotel. Tady to žije. Polští kolegové slaví narozeniny jedné jejich kolegyně. S Helenkou nám to nedalo a nenápadně jsme se zapojili do dění.
Dnes nás autobus zavezl do krajského města Berat, ve kterém žije 71 tisíc obyvatel. Říká se mu také město tisíce oken, díky nápadným oknům historických domů muslimské čtvrti Mangalem, protkané úzkými uličkami. Čtvrť jako zázrakem společně s místními mešitami a kostely unikla devastaci za doby krutovlády komunistického diktátora Envera Hodži. Jedním z jeho mírně řečeno nestandardních rozhodnutí bylo prohlášení Albánie prvním ateistickým státem na světě. Bylo zrušeno vše, co nějak souviselo s náboženstvím, včetně svátků a oslav. Kostely, mešity a jiné církevní budovy přetvořil na kulturní střediska, tělocvičny, skladiště a podobně. Duchovní poslal do pracovních táborů nebo je rovnou popravil. Stoupáme cestou do pevnosti, která byla útočištěm pravoslavných věřících za doby turecké nadvlády. Dříve se zde nacházelo neuvěřitelných 42 kostelů. Dnes jich tu je k vidění 7. Nevěsta tu s kameramenem natáčí záběry pro své svatební video. Samotná svatba se bude konat později jiný den. Mám za to, že Albánci svatbě přisuzují enormní důležitost a jsou ochotni do oslavy investovat nemalé peníze. Ve městech narazíte na obchod se svatebními šaty téměř v každé ulici. Viděl jsem třeba i dva takové obchody stát hned vedle sebe. Cestou zpět se zastavujeme u kláštera Ardenika. Tady nás přivítal pozoruhodný kytarista. Živ bude asi jen z koncertů. Prodejem CDček si nejspíš nepřivydělává. Následuje prohlídka ruin antického města Apolonie. Město s velkým přístavem se kdysi rozprostíralo na pravém břehu řeky Aos a bylo po nějakou dobu asi nejvýznamnějším místem svého období. Bohatlo díky obchodování. Staletí slávy trvající od založení 600 let před naším letopočtem byla ve 3. století našeho letopočtu nenadále přerušena ničivým zemětřesením, které zdecimovalo místní budovy. Zahynula velká část obyvatelstva, ale hlavně způsobilo změnu toku řeky. Ta se přelila o 10 kilometrů dál. Dílo zkázy dokonala malárie, která se začala šířit z nově vytvořených močálů. Zánik města byl neodvratný. Betonové stavby v kopcích jsou bunkry, o kterých si ještě něco povíme později. Dnes to zatím na koupačku nevypadá. Raději zkusíme nějaký výlet. Ten začíná průzkumem přírody. Potkáváme pasteveckého psa, který se své úlohy ujal zodpovědně. Krávy tu jsou od toho, aby se pásly. Zahálka se netrpí. Thank you.
pokračujeme ke městu Oricum, poblíž kterého lze navštívit ruiny antického amfiteátru. V Albánii lze na všech možných i nemožných místech zahlédnout bunkry. Vybudoval je paranoidní Hodža jako obranu proti možným útočníkům. Protože to nebyl žádný troškař, nechal jich prý vybudovat 750 000. Asi se v 3milionové Albánii držel hesla bunkr do každé rodiny. Kobraně vlasti však nikdy použity nebyly. Dnes jsou z nich například bizarní vlnolamy. Po výletu konečně uděláme radost našemu známému naháněči z ovčí restaurace. Máme tady dneska zimu. Pršelo, takže trek se nešel. Tak si uděláme zítra svůj. Nepůjdeme na jejich fantastický výlet, o kterým nám říkali, že bude fantastický. Jak se dám to, jo, a úplně je byl rozhozený. Já říkám, ale tam jsem viděný. Děti z rybářského stánku nám věnují plný sáček různých lastur a škeblí. Nic od nás na oplátku neočekávají a vracejí se k moři. Museli jsme je zavolat zpět, abychom jim vyplatili nějakou odměnu. Všeobecně v nás Albánci vzbuzovali pocit hrdého národa. Krom profesionálních žebráků, kteří to mají tak říkajíc v popisu práce, po nás nikdo nepožadoval žádné peníze ani dary. Byť chudoba je zde jevem velice častým. Dokonce ani hoteloví nosiči kufrů nečekali, jestli jim za jejich služby kápne nějaká ta mince. Šíleně smrdí a v některých jsou nasoukaní krabíci. Takže já to tady všechno preparuju, je tady smrad jak v rybárně. Nevím, jak to bude vypadat zítra, tady v tom pokoji, to dáme na balkon, snad to tam nebude tak smrdět. Konečně jsme se dočkali dobrodružství a vyrážíme do Logarského průsmyku sami bez naší bandy, stopem, a doufám, že zažijeme něco zajímavého, dobrodružného a poznáme nějaké místní domorodé obyvatelstvo. Měli jsme štěstí, jen co jsme vylezli z hotelu, hned první auto nám zastavilo, tak snad nám bude přát štěstí i dál. Určitě jo. Takže hurá, hurá za dobrodružství. Po poznávacích výletech pořádaných cestovkou toužíme poznat intenzivnější dobrodružství, které bude tentokrát jen v naší režii. Plán zní přibližně takto. Stopem se dostaneme do sedla Logara a odsud budeme pokračovat pěšky na kopec s názvem Mai Etanasit. Zpět na hotel nás snad také někdo sveze. Takže jde se na věc. Po krátkém přesunu automobilem s dělníky jedoucími do práce nás nabírá linkový autobus. Řidič odmítá naše peníze za svezení a posílá nás si sednout. Záhy zjišťujeme, že zadarmo tahle cesta přeci jen nebude. Prostředek hromadné dopravy má totiž vlastního průvodčího. Horský terén dává vozidlu pěkně zabrat. Řidič nás v půli kopce vysazuje, dává nám přestávku na kávu a přehřátému motoru zase čas na vychladnutí. Cestující to nepřekvapuje, asi se jedná o běžnou proceduru. Výsadku na místě určení pokračujeme po svých směr vrchol, nacházející se přibližně 1400 metrů nad mořem. Krásný jsme téměř na vrcholu tady toho kopce. Ještě nám zbývá asi 150 výškových metrů a
budeme potom pohřebeni. Bude tam vlastně vidět z obou stran moře. Z jedné strany uvidíme Jonské moře a z druhé strany uvidíme Jaderské moře. Budete se všichni divit a budete určitě překvapení tak jako my, ale zde na vrcholu 1400 metrů nad mořem jsme objevili kešku. Čistě náhodou. Náhodou, prostě jsme zvedli kámen a kde se najednou tu byla ta keška. Tak se do ní podíváme. Krabička představuje poklad, ke kterému nás dovedla navigace. Na rozdíl od našich končin je v Albánii takových pokladů po skrovnu. Pro nás to byl v této zemi jediný nález. Konečně na vrcholu Anténové hory. Záběry jsem tu točil s vědomím, že z nich později vznikne videoklip. A takže se vydáváme tady přímo šupem dolů k moři. Já myslím, že to zvládneme. A tamhle pak v té modré laguně se budeme koupat. Bude prostě jak z filmu Modrá laguna. Romantika, určitě tam připlouhou delfíni a budeme se to užívat. Pak nějak se dostaneme zpátky, uvidíme. Jako. Dostali jsme se krásně sem, dostaneme se i zpátky bez problémů. Heluš chce sejít kopec až k mořské pláži, kde se jakože vykoupeme ve slané vodě. Marně se jí snažím vysvětlit, že 1400 metrů převýšení je všude na světě stejně vysoko a že ta pláž se zdá blízko jen díky dobré viditelnosti. Slovní argumenty nepomáhají. Nechávám jí realizovat její skvělý nápad, ať se přesvědčí na vlastní kůži. Mám prostě paní nohy. Po hodině a půl šíleného sestupu po kamenitém terénu v trnitém porostu máme za sebou něco málo přes čtvrtinu kopce. Nohy doškrábané a mořská pláž se zdá být stejně daleko jako na začátku sestupu. Vypadá to tak na dosah ruky. To vypadá tak na dosah ruky, kurva, je to tak daleko. Takový flak jsme už ušli. A... Jak jsme šli dlouho, dvě hodiny, jak hodinu a půl necelou. A jsme teprve ušli čtvrtinu z toho, co jsme měli. Čtvrtinu? No, čtvrtinu z celé výšky, no. Možná. Třetinu ne. No, třetinu ne. Ne? Něco mezi třetinou a čtvrtinou. To je možný. Dále už raději pokračujeme po vrstevnici pasteveckou pěšinou zpět do Loganského průsmyku. Moře si užijeme až na hotelové pláži. Na hotel nás odváží starý Mercedes, zde oblíbená a velice rozšířená automobilová značka. Všichni tu totiž vědí, že přibližovadlo s trojcípou hvězdou nad chladičem je pojízdné i po letité neúdržbě. Zlí jazykové tvrdí, že vysoký počet těchto vozidel v albánských končinách má něco společného s jejich neplánovaným úbytkem v Itálii a jiných evropských zemích. Ale to budou určitě jenom takové řeči. Vidíte?
vyrážíme. Let's go. Takže dnes je pátek a my se opět vydáváme bez naší bandy na svůj výlet. Jdeme objevovat okolí našeho hotelu. Je tu spousta různých cestiček, takže doufáme, že objevíme nějakou krásnou vesničku s domorodým obyvatelstvem. Vše se tady pracuje, buduje, dělníci jsou ochotní se fotit, mají z toho radost, takže je to super. Doufáme, že si to dneska užijeme stejně jako včera. Sluníčko praží. Je 9 ráno a slunce už má minimálně 30 stupňů. Soukromé výlety začínají být u naší dvoučlenné výpravy čím dál víc populárnější. Jdeme provést rekognoskaci vesnice Radime. S dopravou si dnes nemusíme dělat starosti. Cíl naší cesty je 2 kilometry za hotelem. Ve vesnici je vše takové, jaké to člověk od balkánského venkova očekává. Tady kůň, tamhle oslové, ovcí a koz nepočítaně. Obyvatelé se k nám chovají mile. Na požádání se s námi ochotně fotí. Cikády jsou hmyz neodmyslitelně spojený s jeho evropským pobřežím. Jejich hlasité koncerty zná každý, kdo byl u některého z jižních moří. Také mi kutím. Ela. Lákalo nás focení zedníků, ale nechtěli jsme je rušit při práci. Asi vytušili naši zvědavost a sami nám nabídli nahlédnout, jak se zde staví takový dům. Poláci zase slaví něčí narozeniny. Dnešní noc je poslední v tomto albánském hotelu. Personál nám po balkánsku děkuje za naši návštěvu zde oblíbeným skupinovým tancem. Kufry v zavazadlovém prostoru. To může znamenat jen jediné. Odjíždíme. Domy plnou zástavbou a vlastně nikdo neviděl, že by se tady mohl takový amfiteátr nacházet. A vlastně nehodou nebo náhodou teprve byl objeven. Cesta vede přes Drač, druhé největší a kdysi i hlavní město Albánie. Navštěvujeme ruiny antického amfiteátru. Následuje prohlídka hlavního albánského města Tirany. V hlavním městě nesmí chybět socha Skanderbega.
Výzdoba teranských budov stále připomíná časy reálného socialismu a po parcích se tu prohánějí opravdové víly. Z Drače do Tirany se dá cestovat i vlakem poháněným dieselelektrickou lokomotivou ČKD T669 československé výroby ze 70. let. Pro cestovatele je prý taková jízda zážitkem. To se nás dnes ale netýká. Snad příště. Pokračujeme do Černé Hory, kde přespíme v Petrovaci ve stejném hotelu jako před několika dny. Dopoledne si naposledy užíváme moře. Pláže jsou plné ruských turistů. Ti zřejmě prohlásili Černou Horu za svou novou svazovou republiku. Na pláži se rusky mluvícím rekreantům nevyhnete. V některých městech si tu Rusové dokonce staví vlastní hotely. S městem se rozloučíme pohledem na několik zajímavých nápisů. V Montenegru, jak se také Černé Hoře říká, nás čeká ještě jedna zastávka v Kotoru, který si budu navždy pamatovat jako kočičí město. Trajektu je nutné využít mezi městečky Lepetane a Kamenary, které odděluje Kotorský záliv. V Chorvatsku to začíná být s naším autobusem nějaké nejisté. Do kopců jedeme skoro krokem a ani po rovině se nikdo neodvažuje tvrdit, že dojedeme domů včas, nebo že vůbec dojedeme zpět. Máme vynucenou hodinu a půl dlouhou zastávku u památníku padlých chorvatských bojovníků během poměrně nedávného konfliktu se Srbskem. Vážení diváci, nevím, co budu dělat. Za chvíli máme z Maďarska. Trčím tady v Chorvatsku na benzínce, autobus je v prdeli a já možná taky. Další zastávka u benzínové pumpy je ještě delší. Zde už to vypadá, že zbylých 1000 kilometrů budeme muset domů dojít pěšky. Naši hrdiní řidiči však dokázali nemožné a uvedli náš žlutý koráb do pojízdného stavu. To už ale byla opravdu poslední komplikace tohoto dobrodružství. Helenka stihne zájezd do Maďarska včas. V tuto chvíli se asi sluší pár větami shrnout dojmy cestovatelů, kteří využili služeb cestovní kanceláře.
Albánie nás překvapila krásnou přírodou. V současnosti zde probíhají všudy přítomné činnosti, které mění tuto ještě nedávno izolovanou zaostalou zemi přímo před očima. Kdo tu byl před 10 lety, to tady nepoznával. Ještě se sem někdy podíváme. Příště ale zkusíme cestovat bez žlutého autobusu, třeba vlakem.